Ahoj výletníci a výletnice, vítám vás na kanále Výlety pro děti. Moje jméno je Lexa a výletem do Prachovských skal a Rumcajzovy jeskyně vás budu provázet svým komentářem. V dnešním videu se podíváme na skok do Prachovských skal, které doporučuji spíše starším dětem, cca od 4 let, a výletem do Rumcajzovy jeskyně, která je dosažitelná i kočárkem a je tím pádem vhodná i pro nejmenší děti. Do popisku videa přikládám trasu, kterou jsem šel, a tak není problém v případě rodinu rozdělit na dvě výpravy, kdy mladší část vyrazí s kočárkem nejdříve domů za přírody v odkaze bod 3, kde počká na dorost, který projde nádherami Prachovských skal. Odkaz je na mapy.cz, takže by neměl být problém stáhnout si aplikaci do mobilu a i offline tuto trasu projít. Vstupné se platí do skal dospělí 80 Kč, děti polovic, automobil na místním parkovišti 80 Kč, Rumcajzova jeskyně je dostupná zdarma. Do popisku videa přikládám odkaz na otevírací dobu a přehled doprovodných akcí Muzea přírody. Video z Muzea přírody bohužel nemám, neboť jsem skály navštívil těsně před sezónou, která začala naplno až koncem března. Pokud bych měl vypíchnout nejzajímavější místa výletu, bude to pro mě osobně určitě jeskyně Bratrská modlitebna, kam vede velice úzká a zajímavá cesta plus křížkovského vyhlídka. No a samozřejmě pro děti nejzajímavější završení výletu v jeskyni u vyhlasného Rumcajze, Manky a Cipíska, kde po cestě potkáte i jeden objev světoznámého vynálezce a myslitele Járy Cimrmana. I když vám mapa bude říkat, že výlet je jen na hodinu a půl, věřte mi, že s průchodem skal a prohlídkou muzea zde strávíte minimálně půl den. Také jsem proto vyrážel z bodu záchrany číslo 2, protože jsem se zde ubytoval v park hotelu Skalní město, které je na okraji Prachovských skal a je naprosto ideální pro ubytování rodiny i s dětmi, vzhledem k pěknému dětskému koutku. Navíc jsem díky poukazu ze slevomatu získal i dobrou cenu na ubytování. Pokud byste pátrali, co dalšího pěkného můžete v okolí navštívit, tak rozhodně doporučuji návštěvu zříceniny hradu Brada či výlet do Jičína, města, odkud utekl i Rumcajz do lesu. Hodnotím tento výlet do skal a jeskyně jako velmi dobrý. Cesty jsou udržované, po cestě se lze občas občerstvit jak v Muzeu přírody, tak v kiosku na parkovišti v obci Prachov. No a to bude pro dnešní video opravdu všechno. Já doufám, že jste si ho užili a budu se těšit opět na viděnou u dalších tipů na výlety pro děti. Napište mi i vy případné zkušenosti z Prachovských skal či nějaké zajímavé místa z okolí tohoto místa. Díky moc všem za sledování, mějte se hezky, výletům zdar a nazdar.